Vidíš, tam máme ty kostičky? To není Minecraft, děti, to není Minecraft, to není ani Roblox, to je hororovka, to je bubák. Jo, a jestli tohleto video nebudete sledovat do konce, tak vás chytne. Čau lidi, je tady Porty, já vás vítám u dalšího videa. Dneska tady máme další hororovku, tentokrát hororovka s názvem Downstairs, neboli Přízemí, jdeme si to zahrát. Rozhodně tohle video sledujte až do konce, protože vás to bude bavit, to je garance. Protože pokud ne, peníze nevracíme. Let's go, jdeme na to. Like na tohle video, 10 000 lajků a udělám salto. Neudělám, to je jedno, jdeme. OK, máme tady možnost vybrat si jazyk. English nebo francouzština, bráško, dáme anglicky, protože co jsme nějaký frantíci, co? Croissant, bagueta, le baguette, špagety. Vlastně to je Itálie, to je jedno, jdeme na to. English. Play. Dámy a pánové, už tady slyším nějaký mlácení věcí, to se mi vůbec nelíbí. Příběh, hraješ za Meta, je to teenager, ale tuhle noc bude doma sám, nevím. Hele, já v té angličtině prostě nejsem dobrý, jo, kámo, sorry, jo, jsem úplnej primitiv, ale furt jsem lepší než ve francouzštině v té angličtině, takže si to přečti, jestli chceš, jestli nechceš, pojď se mnou hrát a bát se. Tak, jdeme na to. To má takovej ten starou grafiku, to mám rád u tady těch hororovek, nějak tam vynechával zvuk, každopádně můžu, otevřít dveře, je to docela trefilo do rypáku, co pak tady máme, televizi, co to je za úhlopříčku, co to je za čtverec, co to je Minecraft tady dneska. Vyhodím to, já to můžu vyhodit z okna, let's go, tak to je super. Já jsem se schoval pod postel. To znamená, že ono nás tady něco bude nahánět, oh no. To se mi nelíbí, to se mi ani trochu nelíbí. Nás tady něco bude nahánět, dámy a pánové, můžu jít ven? Čekaj, já tady zavřu dveře, můžu jít ven? Můžu jít ven? Nemůžu jít ven, nemůžu otevřít dveře, OK, tak já je zavřu. Nás tady něco bude nahánět, to bude takovej ten typický styl hororovky, kde vy něco musíte sebrat, dřív, než vás něco zabije. OK. Je to můj stín? Kámo, co? Jak to vypadám, co mám za ruce? Jaký pracky? Jaký namakanec, kulturista, Filip Grznár. A hele, vezmeme si tady. Počkej, co? Vzal jsem si to? Máme tady baterku, která mi nějak nepomáhá, mi připadá. Spíš je to jenom takový na efekt, musí tady lucerničku, tak možná trošičku víc ocenil. A, můžu schodit? Můžu schodit, hele, lucernu je, budeme brát, to je taková zastaralá technologie světla, víš co, znáš to? Kdyby tady byla pochodeň, to by byla teprve high-tech technologie. OK, hele, jdeme sem, do tady těch dveří hned naproti té chodby. Tady je další lucerna. Proč je tady sakra lucerna, když tady je normálně žárovka? Na stropě je tady žárovka a leží tady lucerna. Hele, máme klíč nějaký. Seber ho, nice, mám klíč, nevím od čeho, asi od tady té místnosti, nebo od tady těch dveří. Každopádně, já tady ještě prohledám něco, asi můžu? Jo, dobře, nemůžu. Takže jdeme sem, OK. Tak sem nejdeme, to ale znamená, že my máme klíče od nějakých dveřích, nebo od něčeho. Já nevím od čeho, třeba odsaď, od tohohle? Dává to smysl? Nejspíš ano, protože jsou sakra... What? Kamo, co? Kam mě to teleporto? Co to je? Co to je? Seber tu baterku! Co to je? Co to je? Co to je, pane bože, proč mi to honí? A kam to zmizelo? Kamo, co to je za hru? Co to je za hru? Co to je? Dámy a pánové, já se bojím. Já se bojím. Moc se bojím. Mám nějakou špenavou čepici. Kamo, co? Já mám špenavou čepici! Holci, budu muset objednat novou na porty.store, můžete i vy, jak čepici, trika, mikiny a tak dále, nově tam je nová. Back to school kolekce, zpátky do školy kolekce, máš tam sešity, penály a rychle to mizí, takže jestli si chceš na nový školní rok pořídit nějaký stylový věci do školy, máš poslední možnost, nebo spíš taková rada ode mě pro vás. Pořiďte si to co nejdřív, jinak to nebude a pak nebude možnost mít stylové věci do školy. No, mě ale teďkom víc trápí to, že mě tady něco nahánělo a znova mě to nahání. Co to je? Kde to je? Kámo, co to je? Co to je za věc? Já se bojím, kámo, extrémně, ale... Kámo, co to je? Běžím nahoru. Já nemůžu nahoru! OK, ono to zmizelo. Já nemůžu nahoru, já jsem teď šel jakože po schodech dolů. A já nemůžu jít nahoru zpátky. Já ho tam vidím a on vidí mě, mám baterku a nebojím se ji použít. Hele, počkej, poběží za mnou, hele, poběží, co to je za mutanta? OK, dobře, já ho takhle oběhnu.
Ježíš, ne, kam už mě nech. Hu, dobrý, pohoda, OK. Co je tohleto za sklep, jsem si tak uvědomil. Teď je úplně obří. Teď tady si můžete udělat, já nevím co? Bazén, nebo celý akvapark pod vodou. Tady televize, nádhera, co mám dělat, najít klíč, nebo co? Co pak je tady? Jsou krabice, OK. Tamhle nikdo není, ale já se bojím, že on tam někde bude číhat, že tam někde bude stát. Já tady běhám ve sklepě, já nevím, co mám dělat. Hele, tamhle, vidíš ho? Vidíš tamhle ty kostičky? To není Minecraft, děti, to není Minecraft, to není ani Roblox, to je hororovka, to je bubák. Jo, a jestli tohleto video nebudete sledovat do konce, tak vás chytne. Hele, já proběhnu tamhle tu pyramidou těch krabic. 3, 2, 1, běžím! What? Neproběhnu. A proč za mnou neběžel? Vysvětlí mi někdo to, proč za mnou neběžel. OK, hele. Já musím asi nějak nalákat na sebe. Blbečku. Hele, já musím nějak odlákat od těch... co to mám v ruce? Jak se to tady vzalo? Dobrý. Tady jsem, frajere, a já musím do těch dveří tam, hele, pojď, jen přiběhni, tak dobrý, rychle, dobrý, kámo, v pohodě, nech mě bejt, já musím sem do těch dveří, dělej, on je hlídá ty dveře, že on je hlídá, on ty dveře hlídá, parchant jeden, ať tady takhle, dobrý, v pohodě, ty nějaký rychlej, proč je tak rychlej, kam on je rychlej? On je nějaký rychlej. Rychle. Zavři. Dobrý. Já jsem tady do té místnosti mohl běhnout i druhou stranou. A vůbec jsem nemusel běžet tudy. No dobrý, každopádně tady snad něco najdeme. Doufám, že tady nejsem zbytečně. OK, dobře. Trochu víc se bojím. Tady něco? Haló? Tady lucernička, tu nechci. A proč jsem měl jít sem do té místnosti, tady nic není? Já jsem tady obešel tu pyramidu, která nešla schodit. Dobrý, tak snad tady nebude další bubák. Protože jestli jo, budu velmi vystrašen. Oh no, on tady je bubák. A něco mi přišlo, nějaká zpráva, nepište mi! Proč se ta hudba změnila? Co to je? Co je tady? Kamo, co to je za sklep? Jako nevím, jestli bych chtěl mít takový sklep, ale asi jo, jako je velký, hustý, bych si tam udělal hernu. Nebo nevím, prostě to vypadá cool, ale prostě co to je za sklep? Padáček úplně malinký a sklep úplně obří. Můžu? Nemůžu. Hele, tam je nějaká chodbička, to vidím odsaď, já tady vidím tu škvíru. Dobrý, ale tam je bubák. Takže my musíme, nevím, musíme to nějak to, ho obelstit, frajera. Okay, já zkusím jít takhle podél té stěny, aby si mě nevšiml. Ale podle mě si mě všimne. Dobrý, nevšiml. Je tady někdo? Dobrý, tamhle někdo je? Není. Pecka. Co je tady u těch krabic? Proč tady jsou ty krabice? Proč jsou tady ty krabice? To je jako jen tak? Jakože tady je konec zdi? Wow. Nebo chodby, ne zdi. Nevšimne si mě? Jo, všimne si mě. Super, inteligentní. Paráda. Takže já to tady teď musím nějak oběhnout. Říkaj, kde je? Jo, počkej, to jsou dva? Oni jsou dva? To je někdo jiný zase? To je zase někdo jiný? Nebo to je ten samej, co byl tady? Ježiš, ne, oni jsou dva. Kámo, oni jsou dva. To nemyslíš seriózně? Co mám dělat? Kámo, co mám dělat? Ty jsou dva? OK, hele, oběhnu tě. Kámo, neběhej za mnou. Neběhej za mnou tak blízko, já se bojím, co se stane, když mě doběhneš. Co to je? Jo, počkej, to je ten, co tady byl předtím. To jsou ty dva, oni jsou tady dva jenom. Aha, dobrý, v pohodě, už se orientuju v prostoru. Byl jsem takový dezorientovaný, tak jsem trošičku nechápal, nevnímal. Poběhni, tak, dobrý, v pohodě. To je zase nějaký jiný, ale, že nevypadá úplně stejně, to bude nějaký jeho bratr, něco takového. Dobrý, je tady nějaký klíč nebo něco, co je tohle, televize. Ne, kámo, co tady je, tam byl klíč. Tam byl na stole klíč, já jsem ho viděl, kamo, neběhej za mnou. Zase zvuky nějaký divný, zvláštní. Dobrý, dělej, seber ten klíč k tvému srdci a teď ho jdu odemknout. Co to je? Je tady předtím nestál? Joha, ježíš, przeno, běží teď oba. Co to je?
Kamo, klid, vole, buďte v pohodě! Co vám je? Co vám je? Dobrý. Otevřu dveře. Voilà. Dobrý. Tak to jsem se třeba úplně nejvíc to. Zasek prostě. Nekomentujte moje skřeky, jo, dobrý, v klidu. Tak, teď už se mi povede trefit do dveří na první pokus, doufám. Tak, otevři se, tak, dobrý, huf, dělej, a zdrhej, utíkej. Tak, zavři za sebou, kde to jsme? Ježiši, tady se mi to líbí mnohonásobně méně než předtím, tam v tom sklepě. Dobře, můžu? Jsem venku, jsem někde venku. Konec. Co? To je konec? Já jsem to dohrál ani ne za 10 minut. Z toho mám udělat 10-minutový video? No jako jo, asi udělám. No nic, dámy a pánové, tahle ta hororovka neměla asi úplně takové, jak bych to řekl. Úplně jasný příběh, prostě jsme byli ve sklepě a museli jsme z toho sklepa utíct. Proč jsme do toho sklepa šli, nevím. Poslala nás tam naše asi milující rodina. No nic, dámy a pánové, tohle to bylo pro dnešek vše. Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jste se báli se mnou, jste vřískali a křičeli jak pravý opice. Rozhodně na tomhle kanále zanech odběr a zvoneček, protože tady vycházejí videa pravidelně a odteď se budu snažit, aby vycházely každý jeden den, jo? V popise videa úplně nahoře máte odkaz na merch, nebo můžete zadat do vyhledávače porty.store a když si něco hezkého vyberete a objednáte, budete patřit do naší silný YouTube opičí rodiny a zároveň mě podpoříte. Doporučuju vám teďkon sešity a penály, protože to je limitovaný, je to tematický, zpět do školy, chápeš, že půjdeš do školy se sešitem jak frajer, nebo s penálem, nebo s batohem, jak chceš. Je to jenom na tobě, klidně s čepicí. Já s tou čepicí chodím na záchod, točím s ní videa, nesundávám si, nemám na Instagramu jedinou fotku, kde tu čepici nemám. Jo, to mi připomíná, dejte mi follow na Instagram, děkuju. Dejte like na tohleto video, no a to je asi všechno. Díky moc, že jste sledovali až sem, vážím si toho, děkuju moc za vaši podporu posledních videí, je to fakt neskutečný, jak jste mě přivítali po takový týmí neaktivitě. No a ještě než tohleto video vypneš, mám tady pro tebe tyhle ty dvě videa. Pokud tě bavilo tohle video, tyhle ty dvě tě budou bavit zaručeně, takže si jedno z nich vyber, stačí jenom kliknout, jo, nebudu tady čekat věčně. Takže klikej. No a pokud se čerou náhodou oboje už viděl, tak se na ně klidně podívej znova, mě to vadit nebude. No ale pokud nechceš, tak se na tebe i na všechny ostatní budu těšit u dalšího videa. Zatím, čus.